Jsme kon, jo? Jsme kon a máme kon. Mám tu českou. Otočit do jsem nejlepší landing, jo? On tady nikde nepadal, ale. Ok. Tak padám sem. A dolů ti napadal pár, mám 2 shotguny. Dám si ty barely sám, jo? Nejseš tady. Nejsem. Burst tady u mě. Jenom ani jeden byl, jo? Tam jdu. Platíš je nebo ne? Jo. Tam. Oba 2. Jo. Jde na full jeden. Já jsem jednou zabil na full. Aha, tady má jedno. Jeden byl. Byl. Jednou šutni do toho, do železa nějakýho. Máš další byl. Máš jeden byl. Nice. Get the fuck out! Well place. Už se. Pojď pryčit, tady je hodně východů. No tak mám zrovna třetí. Pojď na pet. A to sám letu, by the way. Já vím. Už se vyňák. Jde mi pušnout. Ani zdrhaj krechpadem. Ne. Jsou svině. Jo. A mě dal někdo zvětšil snipe. Co? Hej, pojď tam. Okay. Budem takhle na low, vidíš to tady za basic crazy? Ale ti dolů, jo? Abych nedostala. Však jo. A tady jsou všechno cápky, Martin. A jo. To je jedno. Nebo oni ti dají určitě. Já bych si mohl zvětšit sensku. No co? Není grifovou. A co? Tak ani grifovou. Není šutí. No co, tak je puštám. Sem. To jsem chtěl spíš tam, jak jsem to označil. Podle tím vyjde zóna. Pojď tady barel si potřebuji dát. Ne! A pojď se mnou si jede! A kámo, podívej se, tam je nahoře! Jejda, otáčím stranu. On Debil! Čo to Já jsem močil... Můj stres. Jo, pojď tady pod mostem, ne? Hej, proč chodíš tu tak za náma? Pojď tady pod most. Ne? Tady pojď. A tak musíme si tady vydat bejsku. Nikde nemůžem. Počkej, kolik? Ale musíme to dát, ne? No, máme 50 sekund. Pojď tady dolů. Budeme tady? A budeme tady, udělej blok, udělej tam aspoň dřevěnej a udělám tam blok, aby nikdo nekampil. A počkej tady toto, tady bude něco mytická určitě. Tady je tam ta lokace. Tam vždycky nechávají tu mytic. Oni tady jdou, ty vole, nemám. Běžný zem na kampu. Ty vole. Jsi málo spadl. Na zlo nebudem dávat krechtat. Ale ne, bacha, tady bejska si šlapaj. Tak potřeba dej jeden krechtat sem. Čekaj, jak vychází zóna? Jo tam. Jo. Jsem teba. Bacha. Krek.
Daj pusznout. No, můžem. Ale my jsme tady v zóně. Bacha, bacha. Hej, ty pojď dát. Ne, prostě jedu dolů. Další byk se musí dát. Oni nejsou v zóně podle mě ty vedle nás. Tady. Možná nejsou. Oni fakt možná nejsou. Nejsou. Ne, asi mají. Oni si tam udělají jeden box. Budou v rohu, tam si udělat box. A pak si nachystáme tady na crashpad, ne? No, kam půl na zóna. Uvidí, no. Na ty to... No, dívej se na damage. Nevím, že jste hrál. Yes, tam je. Ok, budeme muset jít přes suč. Běžku. Ne, hodíme to spíš sem. Ok. Bacha, uhni. Follow me. Je takhle dobrý okolo. 30? Už je? Ok. Můžem? Jde. Pojď do boxu. Nice. Tam je. 57. Chceš míňa? Jo, jdeme. Jedno. Máme hodně. Já půjdu back a vezmu místo toho třeba bandáže, co mě. Ale musíme furt do zóny. Já vidím. Nemám žádný shield, jo? Já si chci hodit jeden crack. Pojď tady. Ne, však to dotarpujeme. Pojď dolů. Tam je ta park patrolka. Box? Dead? Máš mi tady v zóně, Dotarpujeme. Někdo nás prejmenou. Oh, fuck. Nice, ale to nevadí. Bacha. Pojď tady. Pojď nahoru. Za tebou. Chceš hardy? No máš. Nemám jenom to, Jo, tam může... Bacha. To chci stopnout. Kdyby trošku briku jenom. Nemám už. Tam někdo je? Tam je. Není. Bacha. Jsou ti dementi. To je naše, na to. Mám tady mega dobře. Ale my máme takový high second. Oni jsou všichni dole, dívej. Tam můžeme dát spray pak. Bacha. Hej, teď si dát jeden granát. Ne, čo, to je zbytečný. Počkej, se potřebuji protáhnout trochu. Aha, my jsme tady pod někým, jo? Možná běžme dolů. Pojď sem. Ale budeme tady toho stěnu. Ty vole! Tady je. Já už mám hardy. Jo? Pojď nám. Co tady? Pojď sem. Pojď. Spray to. Crack. Spray to. Ser to. Máme
nám to malé vystřeli. Musíme na haj úplně. Já jsem to ještě. Pojď za mnou. Okay. A čo tady mám? Nemám crashpad. Musíme nahoru, tady po buildách. Tady chceš ještě. Nemůžu. Hraj to na sebe. Tady to je. Já jsem nemohl nic. My jsme měli prostě tarpovat na hoře. Ty vole, nice. Refresh všechno, nekdy. Měl crashpady, ale... To je jedno, jdi nahoru. Jdi po buildech. Jo, takhle buď, na low. Nice. Ty si pak vezmeš, že měl matra. Nesal, jo. Já mám to matra. Nepluje to zpátky. Jdi dolů úplně. Musíš úplně dolů, ať dostaneš spray. Jdi takhle dolů. Pod sebe dávej schody, když tak, za sebe. No, já ti to řekl. Já si to nestřídám. Next try.